Tak bohužel se to přineslo z loňské sezony a musíme na tým dopracovat a doufat, že už příštím zápasem už to prokletí. Kdybyste měl popsat ty své nájezdy první, tam si to trefilo se maskou možná, ne? Ne, to mě trefil přímo do hrudě. A druhý nájezd, Vujčík, prostě udělal to šikovně, počkal si na můj první pohyb. A to už byla moje velká chyba, že jsem se já první pohnul a pak už jenom si počkal a dal. Jinak si ten zápas sledoval z lavičky, kdybyste to měl nějak zhodnotit, první třetina, to jste byli docela pod tlakem, Vítkovic, pak přišla změna, čím to? Tak my jsme byli trošku pod tlakem, ale tam bylo hlavně to, že tam nám hodně pomohly ty přesilovky, že Vítkovice nám hodně fobovali a my jsme se tím dostali do tlaku už potom. A v druhé třetině jsme začali Vítkovice přehrávat, že tam bylo pár velice slušných šancí. Bohužel dali jsme tam jenom dva góly v té druhé třetině. A no a třetí třetina to už byl boj a prostě bohužel stojíme tam 2-2 a šlo to i do těch. Dobrý.